Krátce se ještě dostanu k souboji Pavla Novotného zvládní ODS a Zuzany Mariové Zahradníkové, předsedkyni Striklory. Ačkoliv se mi to místy spíš dálo jako souboj moderátora s dementní kočkou, která chce společky schodit ten hrneček a vy řeknete ne, ona ta hrneček posune, vy řeknete opět ne, ona ten hrneček posune úplně na kraj. A když se ta blbá kočka pak pokusí posunout hrneček úplně, aby spadl, řeknete ne důrazně, kočka přestane na tři vteřiny a pak ten hrneček schodí. A tak mi řekněte, je víc blbá ta kočka, která už po desáté schazuje hrneček z poličky, nebo páníček, který si na desátý pokus myslí, že ji tentokrát zastaví? Ano, páníček, protože ten má být chytřejší, ale v případě CNN Priya News to neplatí. Moderátor pak jen zoufale opět přilížel absurdní komedii v podání Pavla Novotného. Já osobně jsem heterosexuál a tak nechci trávit tolik času díváním se na kokota, který ho doufám někdo časem promění z řeporyjce na držkou v líně rýce. Ale zaslechli jsem například ten jeho krásný monolog o tom, že Češi nejsou kompetentní národ a že by si neměli sami volit prezidenta. On sám řekl, že prostě zvolí kohokoliv, koho navrhne vrchní představitel cenzury v České republice a zároveň její premiér Petr Fiala. A nevím, jestli vám to při sledování této části tohoto souboje došlo, ale ten tupec se prostě krásně označil za blbou ovci, která neumí nic jiného, než čekat na rady autorit nad sebou. A svou vlastní neschopnost se umět sám rozhodnout, opět svádí na to, že je Čech a proto to neumí. Ne, novotný, ty nejsi nesamostatný, protože jsi Čech, ale protože jsi debil. Navíc to není poprvé, co ukázal, že Čechy nesnáší. Asi protože ho česká kuchyně takhle nechutně vykrmila. V roce 2015 například tvrdil, že kdyby polovina Čechů chcípla a místo nich tady byly muslimové, tak tady prostě nebude hůř. Dále řekl, že Větnamci z Větnamu a Černouci ze Sýrie jsou lepší než Češi. Jeho ovčí voličstvo k tomu říká, že je to přece sranda. Tak já vám řeknu vtip, jo? Pavel Novotný, Mluví tak rychle, že zdržky zubne půl kila za minutu. Ale pozor, vtip nekončí. On je navíc tak vyžranej, že tu váhu nahodí zpátky během následující snídaně. <hým> Nemáte záčty, vole.